Čau děcka, to jsem já, váš učitel angličtiny. A chtěl bych vám říct jednu věc, že pořád se můžete zúčastnit soutěže o nejlepší video nebo o nejlepší nějakou fotokoláž, jak se učíte angličtinu do uzavírky škol, jak si tady tohle co užíváte, nebo jak byste naopak chtěli být ve škole. Je to na vás, kreativě se meze nekladou, takže své soutěžní příspěvky mi pošlete a můžete se zúčastnit super soutěže o zajímavé ceny. A já právě jdu z hor, z Lysé hory a připravím si pro vás video na Present Simple a Present Continuous. Tady ty základy gramatiky, abyste si to dále procvičili a už tady v tom nedělali chyby. Takže, čau.